Ježiš, tady je i rakev. To je dobrý. Čau, vítá vás Lamesa u nového videa. V tomto videu si ukážeme pohřební auto v GTA 5 a společně vyzkoušíme, jestli se dá vytunit v Los Santos Customs a pokud jo, tak si ho společně vytuníme. Můžeme jít na to. Samozřejmě pohřební auto se nachází u hřbitova nebo u kostela. Tady ho máme, takže si do něj nasedneme. Je dokonce i odemčný, takže to je dobrý. A pojedeme se teda do toho Los Santos Customs. Tady to máme. Tak. Takhle. A cestou společně vyzkoušíme, jak to auto je rychlý a tak. Takže to tak vyzkoušíme, jak jezdí, když není vytuněný. A pak vyzkoušíme, jak jezdí, když je vytuněný. Tak. Takže já teďka teda pojedu do Los Santos Customs. To auto, no, je to takový, není úplně rychlý, jsou i rychlejší auta v GTAčku, ale jsou i pomalejší samozřejmě, takže já si myslím, že to je takovej střed s tou rychlostí. Zkusíme brzdit, teďka tady je provoz, moment, takže zkusíme to třeba tady. Brzdí docela dobře, jako jde to. Takže brzdy si myslím, že taky jsou docela dobrý. No a to si myslím, ještě můžeme vyzkoušet trošku jako smyky, teda tom bychom mohli trošičku vylepšit v tom Los Santos Customs. Trošku to jako, iriš. A tak jako dobrý to je, no teďka tady jedou policajti a tak to nevadí, stejně to vytuníme, tak. To auto si teda, jak jsem říkala, myslím, že to je takovej střed. A zkusíme to teda nějak vytunit to Los Santos Customs, pokud to teda půjde, to společně vyzkoušíme a potom v tom Los Santos Customs dáme nějakou šílenou barvu tomu autu, nevím, třeba nějakou zelenou, nebo modrou, růžovou, oranžovou, fialovou, nevím, prostě nějakou šílenou. Určitě nenecháme černou, aby to byla nějaká sranda. Tak, já už jsem teda skoro u Los Santos Customs. Jej, to jsme tady trošičku odřeli, nevadí. Tak a zajdeme teda tam. Tak, otevře se nám brána, tak, dobrý den a vypadá to, že to jde, no tak to je výborný. Takže teďka se budeme platit opravu, jo, 155. Armor vytuníme samozřejmě, všechno vytuníme, tohle to dáme taky. Jo, tohle to je jako troubení, jaký budeme chtít. Hele, dáme, aby byla sranda, dáme tuhle tu kačenku. Čekajte, takovouhle kačenku, ať je sranda. Jo, světla, ty dáme asi za ty Xenoxy, potom ještě, jo, pod to bysme, víte co, světla pod to dáme podle toho, jakou bude mít auto barvu, takže to si necháme nakonec. Značku, tak dáme, ať je sranda modrou, jo, aby to k tomu vůbec neladilo, barvu necháme nakonec. Jo, výšku, no, výšku bych asi nechala, myslím, že je docela dobrý. Jo, to si dáme sportovní, tak, turbo dáme na maximum. Kola, dáme nějaký šílený kola. Nějaký fakt, který se k tomu nehoděj. Třeba, ty se k tomu fakt jako nehoděj. Jo, tyhle, ty by mohly být dobrý, ty se k tomu vůbec nehoděj. Dolar se to jmenuje, tak to dáme. Tak, a barvu si necháme nakonec, taky k barvě auta, potom zatmavení skel, to dáme asi úplně limo, jak se říká, no to, a to je teda všechno, ještě teda nesmím zapomenout na barvu, tak já teda vůbec nevím, jestli matnou, he, to není matná, to je klasik tady, a tak zkusíme dát matnou, dáme přesný opak. A už to vypadá už takhle divně, když je to matný, ježišmarie. A dáme bílou, no bílou ne, dáme něco ještě víc šílený, jako fialová, to je strašný, ještě jak je to úplně zatmavený ty skla. Ježišmarie, hele, zelená, tohle je to úplně limetková zelená, no tak to bychom mohli dát, tyjo. A ještě jak je tam ta modrá SPZ, tyjo, tak to je dobrý, to je fakt šílený, tak to dáme. Tak to dáme, je to teda matný.
A dáme teda ještě světla, ty teda dáme taky nějaký, to co je přesně ta, co máme na tom autě barva, ale aby to trochu ladilo i k té modré SPZ-ce, tak tam dáme možná modrou, i když tam jsou zase ty žlutý písmenka a čísla, tak aby tam ty žlutý nebyl úplně má, tak dáme žlutou. A zase za to dáme modrou, modrý kola. Modrý kola, jo, to máme tady. Color a blue musíme najít, takže blue, víte, že někdo blue, já nevidím. Green, jo, tady nějaký modrý, nějakou úplně jenom blue, kdyby tam bylo napsáno, to tady není. Ne, tak dáme asi úplně nejpodobnější tí SPZ-ce, což teda to určitě ne. Tak asi teda tahle, možná, no dáme tam tuhle. A ještě tady můžeme dát, když, jo, tohle to. A tak, ať je sranda, dáme to tam, jak jsem říkal, děláme z toho nejšlenější auto. Neprůstřelný, tak můžeme dát taky. No a pak teďka, jako když couváme, jaký to udělá kouř, tak dáme asi zelený. My jsme měli limetkovou zelenou a tady je jenom green, tady nejsou žádný jiný typy, aha. Nevadí, tak dáme green. Dáme green. No a z Los Santos Customs by to teda bylo vše. Takže takhle opustíme. Ježiš, to je strašný. Tak jo. Takhle to opustíme, tak. No a teďka to teda zkusíme se s tím trošičku projet. Ježiš, tady nějaký bezdomovec se musel toho našeho auta leknout docela. Tak. Jako rychlost, je to samozřejmě rychlejší, není to určitě, to auto není horší, jo, podle mého teda. A teda rychlost samozřejmě je lepší a jež, no jako docela, teďka zkusíme brzy, pokusíme se jako se pořádně rozjet, A brzy, jo, tak ty jsou, ale dobře, pojďme to zkusit ještě jednou, ty jsou fakt jako dobrý ty brzdy. Já jsem brzdy a armor a tohleto dával všechno na maximum, to se mohli všimnout. Takže by to mělo být lepší a teďka to znovu vyzkoušíme, počkej, tak. No tak ale fakt jsou dobrý brzdy. A zkusíme ještě nějak prudce započít, jestli by nějaká prudká zatáčka. Jo, tady. Tady by měla být, takže jako jo, docela, jako jde to. No a jelikož to je pohřební auto, tak si s tím trochu vyhrajem, dám se s tím trochu záležitosti a pojedeme s tím ještě do myčky. Já si myslím, že když to šlo do Los Santos Custom, že by to mělo jít i normálně do myčky, jinak myčka... Jo, myčka je tady, myslím, že je jediná, nebo nevím, ale není jich určitě mnoho, určitě méně než Los Santos Custom. Jo, jsou dvě, druhá je ještě tady. Tak já znám asi jenom tuhle, nebo nevím. No a teda já tam dojedu, zkusíme si dát první osobu, takhle to jako vypadá normálně ten volant dobře. Jinak líbí se mi ten detail, že ten volant je tam taky takový trošku zelené pruhy k tomu autu, že to je hezký. No a takhle, ježiš, tady je i rakev, to je dobrý. A dokonce tady je nějaká i kitka, počkej, to musím zase to podívat, to je nějaký věnec spíše. Tak to je dobrý, to je dobrý detail, teda docela by mě zajímalo, jestli to je prázdný, nebo jestli v tom je fakt jako nějaká s proměnutím mrtvola, ale asi to teda bude prázdný, no to asi nebude plný, nebo no tak dejme tomu plný, no. No takže já teda jdu do myčky, už tam kousek docela, tak to je teda dobrý, že v tom je i rakev, jinak mohli jste si všimnout, že je Franklin jako velmi slušně oblečený, že je v kvádru, má černý oblečení, jako když je nějaký pohřeb. No a my máme takovýhle zelený auto, to se k sobě vůbec nehodí, že jo, to se fakt k sobě nehodí. Takže bychom ho pak třeba převlíkli do nějaký zelený, do nějakého zeleného trička, kalhot, čepici, jestli bude, nebo i bot třeba. A
Jako, aby jsme se k tomu autu trochu chodili. Stojí to teda $15, myčka. Takže teďka bude takový prostřih, jak to krásně umí, jak nás to postříká. Teďka tam budou ty kartáče a asi tam bude i fén nejspíš. Bude tam fén, nebo to tady nemají v GTAčku. Tak, jo, fén, jo, to je nějaký postřik, tak to je, nevím. Ale oni nám to v tom Los Santos Customs, tak já si ten pán umyl. Ale tak, jistota je to, tak jsme si to umyli taky. A teďka, jo, máme hnedka obchod tady. Takže, jestli by tam neměli nějaký zelený... jestli by tam měl nějaký zelený oblečení přímo k tomu, co tomu našemu autu. Takže tady zaparkujeme, no úplně to není jako dobrý, no nevadí, ne, protože má tu zbraň v ruce. Tak, a jdeme teda tady do toho obchodu. Tak, dobrý den, paní, já bych potřebovala něco zeleného. Tak, asi začneme jako vrškem. Takže tady máme rovno nějaké zelené tílko. Tak, ale chtěl by to jako hodně takový jako svítivý, jako hodně. A to asi nebudete mít, jo, paní. A tak aspoň jako něco zeleného, no. Tak třeba to auto, jo, vidíme ho, krásně jsem to zaparkovala. Asi spíše tohle se k tomu hodí. Paní, máte i nějaký kalhoty? Zelený. Máte tyhle. Modrý, no. Tak asi nejlepší teda budou tyhle. No a ještě nějaký jako boty, nebo aspoň nějaký kaničky, kdyby byly modrý, něco aspoň trošku. Tady je něco zeleného. Jo, tady, hele. Tady, no tak to by nemusel, já to koupím, až tak se mrknem, všeda. My jsme to pak nehledali. Jo, tak dáme tyhle a ještě se podíváme, jestli mají nějaký zelený čepice, jo, nějaký zelený čepice. Hele, mají a mají jich fakt jako hodně, tak to je fakt nahoda, jsme narazili na tento obchod, tak. Hele, co se hodí víc k tomu tílku? Asi tahle, že jo? Hele, a ono, stejný nápis je napsaný na té čepici i na tom tílku, tak to je asi stejná značka, tak to určitě koupím, aby nám to pak jako mladilo. No a pak mě teďka ještě napadlo, bychom si k tomu nekoupili sluneční brýle, jestli nemají nějaký zelený, ale to už bych možná chtěla moc, ale fakt, že mají. Hele, koupím to, mrknu ještě dál. Ještě tady, hele, tady ještě je takový zlehoučka, ale... to je spíš jako, píšou yellow, jakoby žlutá, ale... jakoby... a to je spíš žlutá, bych teda řekla, ale nevím. Tak víte co, dáme to, když tak to sundáme, i když kolik máme vůbec hodin. Jo, máme už 7:45 a... to jako úplně u sluneční brýle nepotřebujeme, ale nevadí. No takže jsme si teda ukázali pohřební auto v GTAčku, vidíte, že jde dokonce vytunit. Můžete si ho i dát do myčky, což je opravdu úžasný. No a dokonce je v něm i rakev s nějakým věnečkem, nebo co to je. Takže to jsme se to teda vyzkoušeli, já doufám, že se vám to video líbilo, pokud jo, dejte like, odběr, vidíte, jak jsme to krásně sladili, že to máme zelený, no a ahoj!